výročí slavili fotbalisté v Ludvěřovicích a u této příležitosti právě zde se hrály dva zápasy. My máme 70 roku od založení fotbalového oddílu té Ludvěřovice, takže dneska si to tak lehce budeme užívat. Po vítězství nad týmem ze Staříče na Frýdeckom Místecku přivítali na trávníku hosty Baníku Ostrava. Po včerejším úspěšném zápase, kdy jsme porazili Staříče z 0, věřím tomu, že dneska to bude s Baníkem trošku jiný fičák. Takže jsou tady staří bývalí hráči Baníku Ostrava, jenom namátkou samozřejmě pod trenérem Komňáckým, což byl poslední náš trenér, který získal s Baníkem Ostrava titul. Předseda domácího týmu provedl slavnostní výkop a pak už hráči v obraně, útoku i brankáři předvedli své umění. Během utkání byli diváci informováni o jednotlivých hráčích a jejich kariéře na poli fotbalu. Jsou tu kluci, jako je třeba Tomáš Bernády, jako je tady Láďa Roško, vidím tady další kluky, jako je Martin Lukeš a spol, takže věřím tomu, že dneska to bude paráda. Domácí se rozhodně známých osobností hostů nezalekli a předvedli všem rychlou dynamickou hru, během které padaly góly do obou branek. Určitě si dneska užijeme tuhle tu slávu, protože já vždycky říkám 70 let v životě lidském, to je samozřejmě úctyhodný věk. V životě fotbalovém, já říkám, no, oddíl v nejlepším věku, takže pochopitelně pubertu snad máme za sebou a věřím tomu, že dneska si to tady pořádně užijeme. Ty oslavy budou určitě dneska trvat až do večera, pravda, jenom škoda, že zítra budeme muset do práce. Fotbalový zápas si užili hráči, ale také diváci. Do dalších let popřál místnímu fotbalu vše nejlepší i trenér hostů. No, samozřejmě, že jsme z toho celý nadšení, protože se vydařil zápas, vydařilo se počasí, soupeř solidní, diváci, všechno dneska bylo velice příjemné. Samozřejmě to, jak dopadl zápas, to není podstatné, ale chlapci ještě i v tomhle věku ukázali, že toho fotbalu, ten fotbal umí, že nic nezapomněli, no a samozřejmě přispěli tak nějak trošku k té 70. nám místního fotbalu a chtěl bych já za něj, za sebe popřát Ludvěřovickým, aby se jim dařilo fotbalově a do té další 70. hodně sportovních úspěchů, hodně gólů v soupeřově síti. No, super zápas, zahráli jsme si s chutí, domáci asi slavili, tak byli trošičku unavenější a proto jsme vyhráli. Paráda, já si myslím, že to byl fakt parádní zápas, lidi si to určitě užili a jak jsem pochopil, kluci taky, byť jsme prohráli, ale myslím si, že s Baníkem prohrát to zase ostuda určitě není. Tak my jsme potřebovali Baníku trošku spravit náladu, protože on je letos zvyklý jenom prohrávat, tak tentokrát vyhrál. Na památku na tento den vznikalo mnoho vzácných společných fotografií. Z Ludvěřovic, Radana Doležilová.